Ahoj, děti, podíváme se na stranu 20, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak doufám, že mě něco ještě potom napadne. Čtu. Tatínek, maminka, pepík, Mařenka a pes Blesk se vydali k jezeru chytit zlatou rybku. Každý z nich měl už dopředu připravené přání. I kdyby zlatou rybku chytili, zlatá rybka by jim však mohla splnit pouze tři přání. Sloní úloha z pohádky bylo nebylo. Tak jdeme na to. Tak tady vidím obrázek tatínek, maminka. Kdo je tohle? Jo, pepík, mařenka, pes, blesk. A já ten obrázek použiji jako zápis. Tak řádky a jdeme počítat úlohu A. Která tři přání by byla nejvíce nákladná? Kolik korun bychom za ně zaplatili v obchodě? Co to znamená byla nejvíce nákladná? To asi znamená, která tři přání stojí nejvíc, která jsou nejdražší. Tak prohlíží, vidím tatínkovo přání 450 tisíc. Přeje si auto, maminčina. Vysněná pračka 21 800 a pepíkovo kolo jsou tři, asi nejnákladnější přání, ne asi a určitě, ale to by se dalo vypočítat teďka z hlavy. Takže 100 000 jenom 400 000, teďka 10 000 50, 70, 80 a teďka 1000 000. 6, 6 000 a stovky. Tady nic. 800, 200, to je tisíc. Takže pozor, to mě tady poposkočí ještě o 1 tisíc. Navíc a potom desítky a jednotky tam nejsou. Tak tři nejnákladnější přání by stála v obchodě 487 tisíc. Aha. Je to tak, je to tak. Bezva, <coughs> jdeme dál na to Bčko. Která tři přání by byla nejméně nákladná? Kolik korun bychom za ně zaplatili v obchodě? Tak nejméně nákladná tři, tak to máme vlastně tady. To jsou tahle ta tři přání. 15 200 plus 1400, to je nějaká panenka, no ta to není levná. A ještě 30 korun za kostičku pro pejska. Tak. Dáme z 10 000, vidím jenom těch 10 000, 10 500, 600 200 400, to je 600 a těch 30 na vrch. No tak ta tři nejméně nákladná. Jo, máme správně. No a abych nepočítal jenom já, okolí korun by bylo tatínkovo přání nákladnější než maminčino. Chvíli přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jak pak jste to počítali? Podíváme se na řešení. Letinkou přání by bylo o 428 200 korun nákladnější. Hm? Nesčítali jste to, že ne? Ah, jo, někdo to sčítal. No, teď chceme vědět rozdíl mezi, těmi, mezi těma dvěma přání. Takže 450 000 minus 21 800. Podařilo se vám to v hlavě, nebo jste si to dali radši písemně pod sebe? No v každém případě, ať to bylo tak nebo tak, a dostali jste se k tomuhle výsledku, tak jste dobří a počítali jste správně. Tak to byla první slovní úloha, ale pozor, vytvořte další úkoly. Hele, co kdybyste si udělali přání v rodině? No a zkusili tři nejnákladnější, tři nejméně nákladná sečíst taky, jako kdybyste šli chytat zlatou rybku.